Zdravím, já jsem Jakub a v tomhle videu si budeme kreslit něco, co je pro mě strašně nevyslovitelný, ale v podstatě je to nějaká farma na mravence, zjednodušeně. Mám k tomu tady nějaký podklady, jak by to mělo asi vypadat. My si vytvoříme vlastně jenom tady ten jeden blok. Nějak takhle to z toho vykoukám, polsky neumím. Ale ten blok by mohl být takovej 15-20 mm vysoký. I když tady to tak nevypadá. Projedu to nějak tu polštinu, jestli na něco nepřijdu. To by mohlo být ono. 12 mm bych řekl. Takže takhle. Na stranách vidím nějaký výstupky na nějaký hadice. Takže to bych tam taky nakreslil. Jasný, jasný, jasný. No tak to by šlo udělat. Takže vytvoříme si nějaký nový projekt. Jmenuje se Mravenec prostě. Když se kouknu na nějaký způsob uchycení, co je na té krabici, tak tady jsou nějaký tyčky. A do toho těla to nevidím, že by to bylo nějak přidělaný. A tady by se dalo udělat dírka a šroubek, jako to nebude problém. Takže začnu tím, že si tady vpravo dám top, že si to hodím na celou obrazovku, že si tady kouknu vlastně z horní strany, protože já začnu tím, že si vytvořím nějakou podstavu. Každý na to jde jinak. Já to dělám tak, že si prostě vytvořím pevnou podstavu, na který já pak buduju. Takže vytvořím si sketch, dám si tady na plochu, dám si tady ten center point čtverec nebo obdélník, protože já to chci mít takový symetrický, že si to tady dám z bodu 0 vlastně a takhle si nějaký natáhnu. No tam typek psal a teď nevím, jak se je takhle psal tady teda, že to má rozměry 20x20, jasný, takže 200x200, protože máme samozřejmě vančej v milimetrech, takže 200x200. A teď máme tady ten rozměr. Není nic jednoduššího, než tady kliknout na tlačítko Extrude. Zmáčknem to a máme teď ze začátku prostě 25 mm objekt, jako na výšku, to je strašně moc. Měl se on tam píše, že má 12, tak já bych pro rychlost tisku použil 1,5 mm. To by mělo stačit, samozřejmě to je na vás, jakoby tady to. Jde o to, že to nebude nějak bůh ví jak pevný takhle samo o sobě, ale jakmile na to přidám nějaký to bludiště nebo co to, tak už to jakoby na té pevnosti nabírá. Když si tady ještě teda otevřu takhle fotku, jak to nějak vypadá, tak bych si vytvořil vlastně nějaký takovýhle tvar tady, udělal to něco větší tady, aby nám to nějak vyšlo. Jo, a přitom tam udělal takhle nějaký dírky na plexi, kde dole by se daly normální matky. Takže teďko bych si vytvořil nějaký stěny k tomu. Máme tady 1,5, takže uděláme stěny. Takže si uděláme takhle stěny. Já je dělám takhle, že si udělám první na dvou stranách. Pak takhle přidám vlastně mezi tady ty strany. A nahoře to se. Teď máme takhle nějaký stěny, je to takhle náhodný. Budeme používat. Mohli bychom na nějaký šroubky, štyrky by stačily, podle mě nepotřebuje něco víc.
Takže bych udělal stěny. Tajty. No. 5 mm. Všechny stěny uděláme 5 mm, aby to něco vydrželo. No a teď bych tady dělal takový ty hexagony. Jo. Mohl bych si už jako vytvořit, aby tady ty stěny byly reální, ale jako nepovažuji to jako důležitý to teď vytvářet. Na tady ty objekty nejraději používám třeba takhle jednoduchou čáru a doprostřed bych si takhle dal kruh. Ono vám to takhle označí, co budete extruhovat, třeba se tady ty části nevyberou, takže musíte takhle manuálně vybrat. Takhle. No a teď jsem vytvořil nějaký takovýhle objekt. Jo. Mám ho teda 25 vysoký, takže já udělám 10,5, abych měl těch 12. Jo, co tam tejpek psal. Vím, že tady ze strany měl třeba hadici, takže tady si udělám akorát takovýhle kruh. Ten si můžu tady třeba přidat, nevím kolik tam měl závěr, řekněme, že tam bude 6. Jo, tak tady bude 6 mm. Vycentruju si to. Jo, dám si extruzi. Udělám remove. Ono si to najde samo tady ten objekt a udělá to díru. Můžu zahladit ostrý hrany, samozřejmě ty se dají zahladit jednoduše stiskem. Tady dám jenom na stranu tu fotku, aby tady nepřekážela tolik. Tady stiskem tady toho, nebo tady toho, tady máme nějaký jakoby ostrý zkosení, tady máme nějaký radius jakoby. Můžu si tady dát takovýhle malý radius na obě strany, aby to nějak šlo. Můžu si tady dát prostě 1 mm. Ono nám to vytvoří takovýhle hezký rádius, aby tam nebyla ostrá hrana. Dále zase si to tady vycentruju. Můžu si tady už vytvořit nějaký dírky na... Vytvořit nějaký dírky pro šroubky. Mohl bych si udělat tady do těch stěn takhle. Si je tady takhle načrtnout, dát si zase na mezi tady ty dvě strany symetricky extruze a remove. Jo, ale to teďkon úplně dělat nebudu, teď bych udělal nějaký ten tvar. Když pro naše účely teďkon stačí udělat jako nesymetricky, dalo by se říct. Hodím si tady takovýhle polygon. Vyberu si kolekci, aby měl kriplu, rohu, no, stěn, takhle. A takhle to vypadá dobře. Teď si tady udělám ještě jeden. A ten bych si mohl dát vlastně takhle. Chci, aby měl zase 6. Mezera mezi nimi, jak jsme říkali, 5 mm bude. Se mi nelíbí. 5 mm je ideální. Opravdu ideální rozměry, no ty jsou jaký. Tak dáme si 25 mm ten středovej. Já nevím, asi filtr na vzduch. Ten by mohl být takovýhle. Opět si můžu dát extruzi, vyberu si tady ten hranatý objekt a dám sem 10,5, protože máme ještě tu podstavu 1,5, aby se nám to rovnalo dohromady 12. Mám pocit, že má třeba udělaný takhle nějaký mřížky, uzoučky, kudy ten vzduch prochází. Takže tady může být takováhle třeba milimetrová 5 mm od zdi, 5 mm od další zdi
To si věk, to si tady nechám jenom takhle sketch, dělám si další. Jo, 5 mm. Tady odsaď. Mm odsaď. Milimetřík. Výšku si můžu dát 5 mm, aby mi tam do toho ty mravenci nalezly. To si ještě dám tady, to jsem si tady nedal. And everybody dances Charleston, Charleston. Everybody loves Charleston. You do, I do. Oh, everybody does. Come on, Charleston, Charleston. Everybody loves Charleston. She does, he does. And everybody dances. Tohle by bylo, teda mám takhle vytvořený takovýhle otvory na vzduch, to by mohlo fungovat. Teď si tady teda udělám nějaký dírky na šroubky. Everybody loves Charleston.